Třetí den festivalu nám nadělil nejen první letošní sníh. Také projekce filmu Klouniáda a výstavy dnes provázejí návštěvníky festivalem. Pojďme se na to vše teď podívat. Otec se dozví, že má 14-letou dceru Viktorii, která se po smrti matky musí rozhodnout, zda žít v dětském domově nebo u otce, kterého nikdy neviděla. Problém je, že Viktorie si musí zvyknout na vesnické prostředí. Otec se jí však věnovat nebude a nastane krize, a to zrovna ve chvíli, kdy Viktorie poznává první lásku. Vlastně to vzniklo tak, že trošku mě k tomu inspirovala jako naše dcera. Jak se vám pracovalo s herci? S herci já pracuji strašně rád a strašně rád se s nimi hraju. Herce musíte vybírat vždycky podle těch kritérií, jak jste napsali scénář. S dětskými představiteli jsem se vlastně do styku nedostal, protože slečna Kadeřábková je už vlastně slečna. Pan Mišík už je vlastně slavný hudebník. Jak jste se ztotožnil se svou rolí ve filmu? Nestotožňoval jsem se, protože jsem nikdy hostinský nebyl. To je náš. Pohádka Kdyby byly ryby vypráví o království tří rybníků, kde nadpřirozené bytosti odčarovaly všechny ryby. Trest mířený na domýšlivého krále Boleslava se obrátí především proti poddaným. Králova dcera Lidunka má úplně jinou představu o životě než její macecha. Zlodějník Dáš, který ukradl kouzelný proutek, má najednou v rukou velkou moc. V pravý čas přichází na pomoc rybář Ludvík. Kinokavárně probíhala dnes po celý den beseda o mediální výchově. Mediální výchova se stala součástí školních osnov již roku 2005. Jednotlivé školy ji zapracovaly do svých rámcových vzdělávacích programů a samostatně jí věnují různou pozornost. Neexistuje tedy podrobný popis, jak by měla tato výchova probíhat. Cílem dnešní besedy bylo zhodnocení stavu mediální výchovy po 10 letech od zavedení do vzdělávacích plánů. Dnešní seminář byl na téma mediální výchova 2015, to znamená o tom, proč mediální výchova, jak mediální výchova a kdo všechno se mediální výchově věnuje. Proč jste se ho rozhodli pořádat? Protože převažuje názor, že úroveň mediální gramotnosti mezi českou veřejností a mládeží je nízká. V ostrovském klášterním kostele se návštěvníkům během festivalu představuje výstava kostýmů Zpátky do pohádky. Prostřednictvím přibližně 65 kostýmů, rekvizit a kulis si její návštěvníci připomenou 15 známých pohádek z tvorby československé a následně české televize. A co dětští návštěvníci festivalu? V jaké pohádce by se chtěli ocitnout? V Sedmero krkavcích. Perníkové chaloupce. Popelku. A Ží duchové. Totoček. Ariel. Šepy to bylo k vidění improvizační umění divadla Imp. Představení děti ocenili smíchem a potleskem. Právě protože naše divadlo je z velké části improvizace, tak proto používáme tu zkratku Imp, která má znamenat to improvizování. A hrajeme vlastní improvizace. Někdy klasických děl, jako třeba Šípková růženka nebo něco podobného, tady ty pohádky, ale my si je vždycky uděláme tak, že je z toho takový blázinec, jako jste viděli teďka při tom našem prvním vystoupení. Ten potlesk stojí za to, ty děti reagují naprosto úžasně a ve své podstatě ta energie, kterou my jakoby vydáváme, tak se nám vrací několikanásobně zpátky. Já bych doplnil, že to děláme pro prachy taky. A taky to děláme tak trochu pro prachy. I dnes byl den plný magických čar a kouzel. Zítřek nám přinese závěrečný ceremoniál k ukončení festivalového týdne, udělování cen a vyhlášení vítězných snímků.